Ahoj všichni! Myslím si, že je úplně zbytečné říkat, o čem dnešní video je, protože už jste to přečetli a protože jste na to čekali. Objednávala jsem nějaké věci na Asusu. Upřímně si už ani nepamatuju, co jsem si objednala. Vím jenom to, že prostě byla 20% sleva, já jsem toho chtěla rychle využít, takže jsem prostě naházala do košíku nějaké věci. Nemyslím si, že je tady moc oblečení, myslím si, že to spíš jako by doplňky, ale I don't even remember it, takže se na to prosím pojďme podívat. Ještě než se do toho videa pustíme, tak mi určitě napište do komentářů, jestli byste jakoby stáli o díl, kde bych si objednala jenom nějaké prostě jarní letní šaty, protože já miluju teďka šaty, reálně mám na sobě zase ty černé šaty, já vím, že jsem měla tak třeba 2 videa zpátky, ale jsou prostě hrozně pohodlná. Já hrozně nenávidím nosit jakoby jednu a tu samou věc furt dokola, ale ty šaty jsou prostě úplně skvělé, jsou takové volné, letní a úplně žiju životní. A viděla jsem právě na Asusu strašně moc krásných jakoby jarních letních šatů. A řekla jsem si, že by bylo super udělat třeba o tom jeden celý jakoby díl, takže mi dejte v komentářích, víte, jestli byste chtěli jakoby díl dedicated šatům a zkoušení šatům. Yeah. OK, a co jsem vytáhla úplně první, jsou přesně ty jakoby doplňky, o kterých jsem mluvila. A to jsou press on nails. Objednala jsem si takhle jakoby 4 balení a jsou všechny od značky Shrine, která pokud se nepletu dělá právě jakoby nějaké barvy na vlasy a z nějakého důvodu mají i press on nechty. A já jsem si právě třeba 2 měsíce zpátky od nich objednala jakoby press on nechty a byly úplně skvělé, hrozně hezky jakoby seděly na těch nechtech. Dávala jsem je na Instagram, byly to takové právě jakoby hodně barevné, srdíčkové, zamilované a chtěla jsem si objednat znovu, ale už je nemají. Ale měly nějaké ještě jiné. Objednala jsem si tyhle, které jsou jakoby tak trošku do špičky, něco mezi Almond a Stilettou a mají prostě na sobě fun barevné printy, udělané jako francouzskou manikuru, byla to moc pěkně. Mě jsem si objednala právě 2x, protože se mi hrozně jako líbily a myslím si, že jsou úplně jako fun na léto. A jsou prostě úplně super a jsou hrozně roztomilé. Potom jsem si objednala takovéhle jako coffin shape, které mají různé jako proužky přes sebe a jsou takové jakože hodně zajímavé. Ale četla jsem právě jakoby hodně špatné recenze u toho, že jsou prý jakoby až moc velké a že reálně jim to vůbec jim lidem jakoby nesedělo na nechty, protože nemají tak velké lůžka, takže uvidíme. A potom jsem si objednala tady tyhle, které jsou taky něco mezi jakoby Almond a Stilettou a ty mají jakoby černý vrch a taky se mi hrozně líbí, takže uvidíme, jak budou vypadat. Takže to máme ty doplňky a jdeme se podívat, co tam je dělej. Je tady něco černého. Tohle je podle mě podprsenka. Víte, že já a podprsenky jsme jako nekonečná kapitola a tahle je hrozně obrovská. What is that? OK, to nejsou to spíš plavky. Curve Kim Ripped Corset in Black. Já jsem si myslela, že jsem si objednala podprsenku a tohle to je jakoby korzet, jakože prostě to. Doufám, že to sedne. Já vždycky s těma Asus podprsenkama docela bojuju, protože si vždycky objednám něco a absolutně to jakoby neodpovídá té velikosti. Já si většinou kupuju něco mezi 38 E, F, G. Ono fakt jako záleží, prostě někdy si něco objednám v Gčku a stojí to úplně perfektně, někdy si něco objednám v Ečku a je to moc velké. Tohle to je jakože prostě 85E, chápem se? Dobré, jdeme to vyzkoušet. Takže já jsem si právě dala ten jakoby korzet a myslím si, že to vypadá jakoby dobře. Myslím si, že to vypadá úplně skvěle jako top, myslím si, že ty prsa tam hezky sedí, že je to prostě kvalitní kousek. Určitě si ho budu nechávat, úplně bych to mega rád nosila třeba na ulici, ale dokážu si představit, jaké nadávky by na mě padaly, jakože jsem kurva tak. Já. Každopádně myslím, že to vypadá fakt pěkně. Určitě si to vezmu na nějakou z mých letních dovolených. A myslím si, že to bude vypadat moc dobře třeba tady se sakem. Myslím si, že to vypadá fakt pěkně a určitě se to nechám. Fakt se mi to jako hodně líbí. Já jsem vám říkala asi milionkrát, že jako někdo, kdo prostě má od malička velké prsa a nejsou úplně pevné, tak jsem se vždycky jakoby stydila se dát nějaký výstřih nebo tak něco, nebo prostě ukázat své prsa, plavky a tak, ale myslím si, že to vypadá fakt dobře a budu to moc ráda nosit. Potom jsem si vzala nějaké jakoby věci na nošení na doma. Já jsem to říkala v tom posledním vlogu, já mám reálně jakoby několik triček, které nosím prostě furt dokola a jsou to jakože trička domácí a už se mi úplně hnusí v nich existovat, protože hodně z nich úplně jsou vyprané, prostě špinavé, mají na sobě fleky, které nejdou umýt, některé jsou úplně třeba od barvy na vlasy, některé od make-upu a prostě nejde to jako vyprat, není tak, že by si je neprala, ale prostě už jsou fakt jako zašlé a hnusné. A vždycky, když ke mně někdo jde na návštěvu a já jsem jako v domácím, tak jsem připravila fakt jak špiní.
zítra. Takže jsem se rozhodla, že si objednám prostě nějaké jakoby teplákovky, nějaké loungewear, něco prostě jakoby na nošení na doma, aby když ke mně prostě přijde návštěva a i pro své vlastní účely, abych prostě nevypadala jak špinavec. A objednala jsem si od Nike tepláky a mikinu v takovéhle krásné jakoby žluté barvě a jsem fakt zvědavá, jak mi to sedne. Upřímně mi úplně jedno, jak to bude vypadat, hlavně chci, aby to bylo pohodlné. A tohle to je ta mikina, vypadá docela velká teda, což jako je fajn, já mám ráda, když je to prostě jako velký a jsem tam celá taková jako schovaná, secure a prostě pohodlná. A pak jsem si k tomu objednala teda tepláky ve stejné barvě, které, what is this? To je úplně jiný materiál. Aha, ok, takže basically, tyhle ty jsou z takového jakoby chlupatého materiálu, já nevím, jestli to jde vidět na tom videu, ale jsou takové jakože prostě chlupat, takové udělané jako svetr. A tohle je normálně jakoby hladká mikina, jakože má to barvu reálně identickou, ale má to jiné materiály, což jsem z toho docela jako zmatená, ale tak vyzkoušáme. Tohle jsou ty tepláky, vypadá mě teda jakože fakt vtipně a jsou mi docela velké, já jsem si jakože fakt hodně zavázala v pase, ale jsou mi jakože fakt hodně velké. Docela mi jako aj odstávají. Každopádně, as I said, I do not give a fuck what they look like, hlavně jsou pohodlné a jsou teda jako extrémně pohodlné, fakt podle mě to bude úplně super nějaké letní večery na balkóně, projížďky a tak. Miluju je. A teďka si k tomu zkusím i tu mikinu, která není vůbec stejný materiál, ale je to prostě mikina. OK. Jsou trošku jinak jako barevné a ta mikina... Man. I'm not feeling this. Proč je to víc oranžové než žluté za prvé? Za druhé jsem myslela, že to jako bude set. Za třetí nějak jako divně... To si dáme jako takhle. Prostě se mi to nelíbí. Ta mikina se mi nelíbí, nemyslím si, že by to byla moje barva. Ty tepláky si nechám, protože tepláku není nikdy dost. A ty se vždycky hodí a s těma vibuju. Ale z tohoto mikinu teda vážně nevibuju, takže ji určitě budu vracet. Ale myslím si, že ty tepláky s tím třeba černým topem barají prostě fajn, takže ty si nechám. Děcka, potom jsem si objednala sandálky. Prostě něco na jaro, léto, chápem se, abych neměla prostě furt nohu zavřenou v teniskách. A já vám je upřímně ani nechci ukazovat, protože prostě nemám pedikuru. Naposledy jsem si reálně pedikuru dělala v srpnu, pak jsem si to nechala prostě odrůst, ten gel lak. A teď nemám nijak upravené jako nechty na nohách a je to disgusting. Já reálně nechápu, že jsem někdy jako žila bez pedikury, protože když máte prostě upravené nechty a máte je hezky jako vypilované a máte je hezky nalakované, tak to vypadá strašně atraktivně, reálně food fetish to ve mně probudilo. A nemám momentálně pedikuru, teprve se na ní chystám, protože prostě už je to potřeba, už jako bude jaro, léto, všichni uvidí moje nožičky a úplně vám jako nechci ty sandále ukazovat, protože prostě jednoduše nemám jako udělané nechty na nohách, jo? Ale podíváme se na to. Jsou to jakoby bílé sandálky. OK, tak ty vypadají úplně jako jinak, než jsem očekávala, že budou vypadat. Vypadají takhle, jsou to prostě obyčejné jakoby bílé sandálky, takhle jsou tady jako na zim. A jsou z takového hrozně jako zvláštního materiálu, z takové divné jako gumy. Ale jako třeba překvapí, třeba budou úplně hezké a třeba budou pohodlné. Takhle teda vypadají obě, no jsem na ně zvědavá, tak to nemám vyzkoušet a prostě ignorujte moje nohy. Nakonec mi ty sandálky nesedly, protože jak už asi víte, mám hodně široký nárt, takže když si kupuju sandálky a boty a tak, tak si potřebuji jakoby koupit wide fit, aby mi právě sedly přes ten nárt a tyhle ty prostě nebyly wide fity, takže oni byly malé a tu nohu jsem v nich měla takovou zmáčklou a nevypadalo to vůbec hezky, takže ani nemám potřebu vám to ukazovat, protože za prvé nemám pedikuru, za druhé vypadá to hnusně, takže budu vracet. Dále tu mám něco, co opět nevím, co je. To budou asi nějaké kalhoty. Tohle, ok, já jsem si myslel, ok, takže tohle jsou takové jakoby volnější kalhoty, které jsou hodně jakoby, že vypadají jako rifle, že prostě jsou udělané jakože vzhledově jako rifle, ale jsou prostě volné, vidíte, jak je to prostě úplně volné, ale je to hrozně takové jako příjemné a chladivé látky, což si myslím, že pokud mi to sedne, tak by to v letě mohlo být úplně jako super, takové prostě jako vzdušné, že to vypadá, že na sobě máte nějaké jako hezké prostě džíny volné, a protože to fakt jako vypadá jak džíny, má to prostě pasty jak džíny, má to poutky jako džíny, ale je to z úplně jako měkkého, pohodlného materiálu. Takže si myslím, že by to mohlo fungovat úplně jako skvěle. A
Já prostě to vyzkoušíme a doufám, že sednou, protože jestli jo, tak by to byly moje takové ideální jakoby černé go-to džíny slash kalhoty. Protože mám nějaké jako rifle, ale já rifle hrozně nerada nosím, protože prostě fakt jako nemám ráda rifle, prostě nejsou pohodlná věc na nošení, strašně jakoby serou. A mám ráda různé takové ty jakoby volné prostě kalhoty a tady tohleto. Ale nechci prostě nosit furt to samé dokola, takže snad tady trochu to sedne. Já jsem si právě vyzkoušela ty černé kalhoty a myslím si, že tohleto mě jakoby dělalo ze mě takovou jakože BBL queen, protože ty boky jsou to fakt jako extrémně velké, protože potívám to, že ty shapewear kratěsi. Zkoušel jsem si s nima dneska úplně všechno a tady tyhle ty kalhoty právě jako vypadají docela chybně, protože mi to hodně jako sedlo na těch bokách. Každopádně jde vidět, že i pokud máte velké boky, tak na vás ty kalhoty krásně jako půjdou, ale ne, jsou opravdu jako strašně příjemné, neplánuji nosit s těma kratěsama. Ale nechci se mi ty kratěse vyslechat, protože ještě budu zkoušet šaty a tak a chci vypadat dobře. Každopádně jsou ty kalhoty fakt hrozně pohodlné, jsou ze strašně příjemného materiálu. Fakt dělají takový jako dojem prostě trošku jako džínu, ale nemají s džínama nic společného, jsou strašně příjemné. A myslím si, že to budou teďka úplně moje nejvíce nošené kalhoty, protože jsou fakt strašně jako strašně pohodlné. A doporučuji je všem. Jakože fakt dlouho jsem už nebyla nadšená z nějakého kousku jako z těchto džínů, protože sednou úplně perfektně. Sednou mi úplně skvěle v pase, sednou mi skvěle úplně všude, mají hezky jakoby volné ty nohavice, podle mě vypadají perfektně. Další věc, která tu mám, jsou jakoby šaty, které jsem si prostě objednala z toho důvodu, že se mi hrozně líbila, že to dám na té slečně. A já úplně nemusím jako fialovou, já jsem v hodně videích jako hejtila fialovou, já fakt nemám ráda fialovou. A pak vždycky jdu a koupím si fialovou Burberry kabelku za 40 000 a jako fialovou bundu, tady ty všechny věci, ty si koupila fialové šaty. Které jsou z takového toho jakoby prostě pleteného materiálu, jsou jakoby svetrové v podstatě, ale jsou fakt jakože hodně bodycon, jsou, mají takhle řešené ty jakoby ty rukávy, že nejsou na jakoby, nemají rukávy, ale nemají ani špagetová ramínka, mají prostě takhle jakoby tlusté toto, chápete, jak to myslím, prostě vidí to, nejse slepý. A já to hrozně nemám ráda, protože mě v tom vždycky moje ramena vypadají úplně jako divně a moje ruce, protože obviously mám jakoby velké ruce a když mám jakoby ty špagetové ramínka, tak to vypadá ještě v pohodě, ale přijde mi, že tenhle ten typ jakoby vršku mi dělá hrozně neatraktivní ruce a fakt se mi to jako nelíbí. Ale jsem zvědavá, jak to sedne, jsou fakt jakože hodně bodycon a řekla jsem si, že prostě hej, mohly by být cool třeba jako na dovolenou, na procházky, chápem se, no. Uvidíme. Teď jsem si vyzkoušela tyhle ty fialové šaty a mám s něma několik problémů. První jsou ty ramena, prostě vypadá to přesně špatně, jak jsem jako čekala, že to bude vypadat, prostě se mi to jako nelíbí, že to zabere celé tady moje jakoby, nevím jak se říká tady téhleté oblasti. Myslím si, že je ale atraktivní a když právě mám jakoby třeba špagetová ramínka, tak ta část jakoby jde vidět, ale tím, že mám to celé takhle jakoby zakryté. Mám pod tím ty shapewear kraťasy, co jakoby vám udělí boky. A myslím si, že by to bylo dobře, ty šaty hodně jakože přilehnou a jdou fakt vidět ty boky. Ale jdou vidět i jakoby rýhy od toho shapewear spodního prádla. Tady přesně vidíte to rýhování, protože ty kraťasy mají jakoby rýhování. Tady na mojí noze reálně vidíte, že tady jsou jakoby ty vykrojené části na ty vyspávky. Nevypadá to prostě za mě úplně jako dobře, samozřejmě to můžu zkusit ještě bez toho. Čistě teoreticky k tomu můžeme třeba zkusit sako, že by to bylo takové jakože letní večery. A v něj právě jsem přišla od zrcadla a myslím si, že to vypadá pěkně. Je to takové spíš jako na večeři v hotelu, v nějakém resortu bych to úplně popsala, že jako to není úplně můj styl, dělá to ze mě takovou jako už prostě mamku docela mi přijde, že tohle bych si úplně jako moc neoblekla, fakt to ze mě dělá takovou jako maminu. A nevím, jak to bylo bez těch kraťasů, ale ještě si je potřebuji nechat na sobě, protože budu zkoušet ještě hodně dalších věcí, s kraťasou nevinnou, ale mám hodně jakoby stahovacího prádla doma, třeba od Skims, mám jakoby bodysuit, takže ten by to jakoby snečnul tady takhle, nebo mám právě jakoby ty kraťasy. Můžu to tak nějak jako různě vyzkoušet a potom se rozhodnu, ale zatím to jako úplně nevibuju, protože vím, že bych to asi úplně jako nevynosila, protože se mi nelíbí jakoby ty ramena a pak si můžu tady toto sáčko, a to už si zase mě dělat takovou jako mamku, takže nevím. No, další věc, co tu mám, tak jsou zase šaty a zase jsou docela jako dofialová. Já vám to říkala, já prostě bych chtěla udělat reálně šatový speciál, protože já
prostě miluju šaty a chci si teďka nakoupit jako šaty, jo. Každopádně tohle to jsou opět takové vyložené jakoby trošku bodycon šaty, které jsou takhle jakoby s kytičkama, mají tady tyhle roztomilé rukávky a jsou prostě jakože delší, jsou bodycon, mají tady takový trošku jako rozperek a opět se mi hrozně líbila, vypadala na té modelce, fakt jí to jako hrozně slušilo a úplně miluju jako ASOS plus size modu, protože tam prostě mají strašně jako široký výběr pro nás plus size slečny, protože vím, že mě sledujete, že hledáte inspirace nějaké outfity. No a doufám, že budu vypadat hezky, protože jsem se na ně dívala reálně třeba už před měsícem a půl a říkala jsem si, že si je objednám, ale to bylo ještě jako únor, tak jsem si říkala, že ještě jako počkej, ale už přichází fakt jako jaro, sice to venku úplně nevypadá. Reálně je jako začátek dubna a nám tady před chvilkou sněžilo, takže je super. Takže já jsem si právě vyzkoušela tady tyhle ty nádherné květinkové šaty, které já jsem na nich úplně zamilovaná. Samozřejmě s těmahle bokama jsem se nenarodila, dala jsem si to v shapewear, které jsem ukazovala v minulém vlogu, ale myslím si, že vypadají absolutně gorgeous. Myslím si, že mi jako extrémně sedí a řeknu to znovu, holky, co jste se narodili s takovýmahle bokama, já vám tak strašně závidím, protože já takovéhle boky nijak nedostanu, hledá pomocí nějaké plastic surgery, BBL, vypadá to podle mě úplně jako dokonalé, ty šaty fakt se mi hrozně líbí, dávají přesně takový ten jakoby jarní, správný vibe. Myslím si, že vypadají úplně hrozně romanticky, cute, prostě procházka, tamto, hento. Fakt se mi strašně líbí a jsem z nich úplně jako hotová. Jediné co, tak tady je jakoby rozparek na straně a ten trošku furt tak jako vyjíždí jako nahoru, jo. Přičemž já pod tím mám ty shapewear kraťasy, takže tady to jde trošičku jako na boku vidět, ty kraťasy obzvlášť jako takhle vyjede. Ale s tím něco určitě vymyslím. Myslím si, že vypadají fakt jako hrozně krásně a rozhodně si je nechám, já jsem z nich reálně úplně hotová, jsem s tím jako úplná princezna. Potom jsem si objednala takovéhle jakoby úplně basic kýlka, které jsou jakoby v setu dvou, že máte takhle jakoby jedno černé kýlko, jsou to takové ty, co jsou jakoby takhle až úplně ke krku a prostě chápete, dej si kombinovat reálně úplně jako se vším a je to fakt takový jako letní to-go kousek. Že to prostě dáte k sukni, dáte to ke kalhotům, dáte to prostě k riflím, dáte to úplně k čemukoliv, můžete to mít jenom takhle a nějaké doplňky, nebo přesto můžete dát sako. Reálně se to hodí úplně ke všemu. A v té sadě právě bylo takhle i jakoby béžové, tak jsem vzala oboje s tím, že s tím určitě něco jakoby vymyslím. No a jdeme se podívat na to, jak to si zkombinuju. Já mám teďka na sobě ten top, tohle je vlastně ten béžový, as you can see, you're not colorblind. Pokud někdo jste barvoslepý, tak se omlouvám, ale takhle vypadá, myslím si, že to je úplně super kousek, jak jsem právě říkala, podle mě se bude dát kombinovat úplně se vším, tady tyhle ty jakoby topíky jsou hrozně univerzální a myslím si, že i jenom takhle s džínama to vypadá jako prostě fakt dobře. Dokážu si k tomu představit nějaký jako zlatý, jako dlouhý řetízky, já nemám moc jako nějakých dlouhých řetízků reálně. Nosím buď tohleto, anebo tlustší verzi tady tohohle, ale myslím si, že to vypadá skvěle. A takhle teda vypadá ten černý topík, opět prostě takový jako kousek, kterým jako nejde nic zkazit, myslím si, že vypadá pěkně a jsou pohodlné. Tohle je mimochodem Elko, jsou od značky Monkey ty topy a značka Monkey má fakt jako dobré číslování, že i holky, co mají třeba velikost 58, si 100% vyberou, já si teďka beru 42-44 a brala jsem si Elko a mohla bych mít klidně ještě Mko, protože to fakt jako hodně stretchy. Takže tak. No a úplně poslední věc, si opět úplně nepamatuju, co je. Okay. Tohleto je jakoby průhled, okay, cool. Tohleto je jakoby průhledná takováhle jakoby košile. S tím, že já jsem to právě zase viděla na té modelce na ASOS a říkám si, tohleto vypadá dobře a ty to prostě chceš a nějak to jako nastyluješ. Já nemám úplně dobrou historii s oversize průhlednýma věcma, protože jsem si reálně koupila takové jakoby jednovolné tričko. S tím, že prostě já to budu nosit a třeba týden zpátky jsem ho prodávala na Instagramu, protože reálně ho prostě jsem nikdy nevynosila. Takže jsem si kupovala tady tu košili a říkám si, buď to nastyluješ nějak úplně bombově, a nebo to hnedka vrátíš na ten ASOS, protože nechceš, aby ti doma ležela nějaká takováhle další věc. Ale myslím si, že prostě by to mohlo vypadat dobře, kdyby pod tím byl nějaký jakoby černý třeba ten top, nebo jenom nějaká černá podprsenka. Teď k tomu jakoby modré rifle, teďka půlku máte zastrčenou, půlku máte venku, nějaké zlaté doplňky. No prostě to nějak jako vymyslíme, ok? I'm trying to be a baddie for summer, takže se na to jdeme podívat. Já bych teďka schválně chtěla vyzkoušet jakoby tu černou košili, protože jsem fakt zvědavá, jak jako bude vypadat a jestli budu schopná to prostě nějak jako zkombinovat, aby se na to dalo koukat. Tady jsou ještě tři knoflíky, když jsem jich rozepla už milion.
Teoreticky by se to dalo nosit asi jako takovýhle cardigan, ale cardigany se teda už vůbec jako nenosí, takže... Myslím, že to je bullshit. Já úplně jako nevím, co s tím mám dělat. Takhle jsem si to nějak jako představovala, ale vypadá to úplně tragicky. A hlavně ten chain, který jsem si dala, vůbec jako nefunguje, protože reálně nejde vidět. Není dost dlouhý, anebo naopak je moc dlouhý, kdyby jako by byl kratší, tak by vypadal líp, nebo kdyby byl delší. No, takže moral of the story, je mi to úplně k ničemu, vůbec nevím, co s tím mám jako dělat. Přijde mi, že toto je reálně možné využití a já opravdu nepotřebuji tady jako cardigan. Možná si to můžu ještě zavázat. No a tohle podle mě vypadá taky jako bullshit, tohle je takové 2014. Super. And yeah, to by ode mě bylo všechno. Pokud mě nesledujete na Instagramu, tak byste určitě měli, máte ho jako vždy tady a máte ho jako vždy v popisku, takže si rovnou na to můžete kliknout a uvidíte, co přidávám prostě ze života, kočky, výlety a tak. Na konci dubna poletím do Londýna, to jsem vám ještě neříkala. Další takové moje spontánní rozhodnutí. Já jsem rádi měla letenky do Londýna v únoru. A pak jsem si to z ničeho nic rozmyslela, nechala je propadnout. A teď jsem si je koupila znovu. Takže hopefully se mi to jako povede. Každopádně, kdyby se náhodou někdo byl z Londýna a chtěl se mnou hangoutovat, tak rozhodně hit me up. A my se uvidíme v dalším videu. Mějte se krásně a ahoj!